Tak jo, jsme ready. Tak čau, já vás zdravím u druhého dílu ze série Sonic Ponožka. Jak vidíte, změnil se nám vzhled a máme nový vlasy, nový knírek, jsme obarvený, nový outfit a dokonce Sonic už vydělal nějaký ty peníze, jak vidíte. Takže můžeme jít dál. Skončili jsme u toho, že jsme nezvládli test autoškoly, takže nebeský život, samozřejmě. Dneska se pokusíme dodělat ten řidičák, teda. Já bych se přiznal, tak já jsem testy nedal. Nebo už jo? Error. Praktický. Jo, tak ta snad mi někdo pomůže. Zapnutí světel. Nastartuj. Hotovo. Ještě zapnout světla. Víte někdo, jak se zapínají světla? No já vím, ale já musím přijít na to, jak se zapínají světla. Tady když dám vehicle a světla, to jsou neony, ale já neony nemám. No, takže projdeme to starou dobrou cestou. Budeme mačkat všechno, co tu máme, takže Qčko, ne. Qčko je dopředu. Ečko troubíme. Rko, jiný pohled. Tčko se píše. Zko, ne. Účko, taky ne. I, O, P. L, K, crosshair ne. Jčko, ne. Hčko, ne. Gčko. S Gčkem se startuje motor. Nastartuje. Fko, asi taky ne. Dčko taky ne. Ačko ne. Y. Svítí světlo. Xko, ruce, Cčko. Jaká píčovina, co nefunguje, Včko je pohled. Bčko, to je pás. Nko mluvíme, Mko. Taky ne. No. Lidi, lépe řečeno, jsem v prdeli asi. Dej háčko a koukej dopředu. No jo. Tyhle, ty jsi úžasný, já tě miluju. Děkuju. Young Ludwig, děkuju moc, takže ruční brzda. P. Ne. Zko. Dobrý, už jsem nějak vypl a už si nepamatuju s čím. Takže jedem. Po městě bude asi 50, že jo? No, držte mi palce, snad vládnu řidičák. Už je to 11 let, co jsem ho dělal naposled, tak snad projdu tady aspoň v GTAčku. No. Až nejdeme nějak potichu, pustíme si písničky nějaký. Tady mají nějaký vybavený album. Já to když tak stiším, aby to neřvalo. To máme zelenou. Zdravím Skylife, ahoj Skylife. No, dokonce k nám přišel server, na kterým hrajem. No. Tak doufám, že se nám to podaří. Když je tu Skylife, tak nejspíš tam máte nějaký problém. Nejde spustit teoretický test, píše to error, takže
jdeme rovnou na jízdu. Skylight, stejně nejlepší byl starý server. Ty hajzle, jeden, já dělám autoškolu. Neumíš jet pomalu, jsem začáteční. Takže lidičky musíme se nějak vybudovat. Jo, díky. Stejně Sunrise byl Sunrise, to byla srdcovka. Pele a Pauli Rose. No jo, ale mě ten test nejde vůbec pustit totiž ani. Mě ani poprvé nešel. Už to poprvé psalo error. Ale neřve, když tak ta hudba moc. Je to v pohodě? No, Pepa bohužel je v práci, takže ten asi teď streamovat nebude dlouho. Ten bude streamovat až pondělí. Pochybuju, že se mu bude chtít, když přijde z práce domů. No jo, ale tady jde o to, že my jsme začali erpit na Sunriseu a přešli jsme zase sem, protože tohle je vlastně jakoby nový Sunrise. Jako samozřejmě určitě každý server hele, má něco do sebe. Ani jeden server není prostě jako tip-top, každý server prostě má něco. O tom, kdo vyhraje The McFrap, se ale tady spíš jde o to, že už jsme si na tomhle serveru něco zažili. A to jak s adminama, prostě a rozhodni i ty o výherci z pohodlí domova. Zvýhodněné pay-per-view najdeš na themac.cz/vrep. A vy RPíte kde, lidi? RPíš asi teda na ty, jak jsi psal, na Trinity. No. Tam teda teď psal mě a Pepovi, nebo spíš Pepovi. Zdravím. Azure. Nám teď psali jako z jednoho serveru, že pokud tam s Pepou budeme jako hrát, že nám dali nějaký prachy do začátku a tak, ale... OK. Održel si licenci, takže máme řidičák hotový, splnili jsme to. Psali nám jako až začneme hrát na nějakém serveru, ale jako úplný trash server, nic tam nefunguje. Ono bylo sice hezký, že nám dali prachy, že nám jako všechno, ale co z toho, prostě člověk se vrátí tam, kde byl spokojený, no. Hej. Tu máme i... jaká servírka? Mám jí dát nějaký dýško? Asi budeme muset dojít až na hlavní. Tak se projdem. Ty vole, King RP. Sice nám jakoby dali prachy, dali nám frakci, dali nám všechno, ale aktivní hráči kámo nula, fakt nula. Jako když jsme se tam napojili, tak tam se samozřejmě bylo třeba přes 20 lidí, bylo to dobrý, ale když se kouknout, jako zapneš nebo připojíš se tam bez streamu a nula. Tak co počkat, proč, nebo co? Nevím, Pepa to domluvil, nevím, s kým to ani domluvil.
Lidi, půjdeme si pro auto a budeme si nějak zkusit vydělávat. Ale ono je to dobrý, ono je to jako... Nebyl by to špatný server, kdyby tam všechno fungovalo, jo. Nevím, co znamená raid. Kámo, já jsem boomer totální. Je pomalu 30, takže... Ten slovník už jde trošku mimo mě. Ale jako on by ten server špatný nebyl. Tam... Je tam dobrý, že jsou tam ty kryptofarmy. Jo, že si můžeš vytěžit vlastně ty bitcoiny. Jako je tam spousty dobrých věcí, mají tam add-on auta v základu, jo, což skoro nikde není. Ale v základu jsou tam add-on auta v PDMku, jako docela dobrý joby jsou tam, takže jako dá se to, ale nic nefunguje. Já jsem si tam pro for fun koupil tu kryptofarmu, celou jsem ji vyplnil a vlastně zbytečně, najebal jsem do toho přes 900 000 a ono vlastně nic tam nefunguje. A jako kdyby tam hrálo pár lidí, aspoň víš, jako že by si se trošku zabavil, tak je to dobrý. Kasino dnes dopadne. Co budeme dělat? Budeme dělat taxikáře, zkusíme taxikáře. Máme řidičák. Jako legální cestou se vydat nemůžem, protože jsem se vkrádal na policejní stanici a pak mě chytli policajti bez řidičáků, takže už máme záznam. Já jsem teda chtěl se dát perečkům, ale už asi ne. Už se tam si nejspíš nedostanem. Takže uvidíme, co nám ještě přinese něco do života, no. Chtělo by to se začít střetávat s lidma. My v tom autě nemáme. Poutat, na tohle si nemůžu zvyknout. Serus, ty bílej nekře, hej, nemáš nějakou práci? Jo, mám auto, tak dík. Tohle už máme zakázku, tak jedem. Jezdíme Bolta. Připoutáme se. Pustíme si asi taky nějakou tu hudbu. Já jsem se stišil. Music! Ta na naming, ok. No, lidičky. Jdeme vydělávat prachy. Budeme taxi, jako Daniel. Taxi, Tokyo Drift, jedem. Ty vole, nemohli jsme dostat ještě nějak blíž tu zakázku, nebo ještě dál, ty vole. Celé město a určitě by to dát $10. Svině. Ty piče, to šere po městě. Tak je, ty zmrde. Ty modlíš, vole. Uhni, jede prezident. No. Uhni. No. Nazdar! Teď nejsem Paprika, kámo, teď jsem Sonic Ponožka. Přivydělávám si. Tak pojď, smrde. Pojď.
Jedeš, Daniel, taxi, máme na to 1,5 minuty. Pohodě. Stínu ještě rád večeři, kámo. Tak, jedem. Drž se, vem si pás, hej. A jdeš, že si mi poblejš v autě, jo? No jo, tam. To je tvoje základna, Pepíku. Ej, necukej tam zádu tak ze sebou. Neboj se. Já mám řidičák už asi 5 minut, ale dobrý. Teď jsem ho dodělal. Tak, dobrý. Počkej, tak kam to chceš? Sem. Čau. Další, jedem. Jo. No tak říkal jsi, až si dram nad sebe, tak jsem si to hodil nahoru. Ale uvidíme, jestli to bude dobrý jako záznam na YouTube. Takhle. Já jsem to neměl právě na tu šířku kvůli tomu, abych mohl dávat záznam na ten YouTube. Uhněte, hej. Vyděláme takhle trošku peněz. A potom zkusíme si najít nějaký kamarády. Nebo vlastně náš bratránek Ponožka je mimo město na 4 dny. Je unavený. Jo, víš, kdo tady byl Pepo na streamu? Byl tady Skylife, ty vole. Pojď, ty držko. Dobrý, co ty, Romane? Drž se, hej, zapni si pás, raklo. Ne, nejsem, kam, co blázníš, já. Hej, drž se, hej, taxi. Hej, nepiskuj, nebo si můžeš vystoupit do pěšky. No jo. Překlad. No, co lidičky, jak se dneska máte, co jste dneska dělali, co jste dneska papali, kakali jste dneska. Ty vole, vedle PDček, vedle 160. Prostě nemáme čas, ztrácet čas prostě, jako zakázku jenom za zakázkou. Čemu dělat prachy. Hej, Raklo, vypadni, jsi tu? Čau. No, tady máš svoji základnu, no jo. Zdravíme všechny od pana Květináče Pepiňáka. Takže lidi, dnešní úkol dělat trošku peněz, aby jsme měli aspoň nějaký minimum. Že máme 9 000, no jako nic moc. 9 000. Děláme ještě jednu zakázku a sedu na to. No, dělám ještě jednu zastávku. Děká, jsi kakal 5krát, tak to si závidím. Server Skylife, kámo. Ale jako chtěl bych potkat ještě ty policajty, protože ten kadet, co tady byl minule, to bylo něco. On mě chtěl zatknout, neměl pouta, nic mu nefungovalo, neuměl s tabletem, neuměl nic. Tady seš, Raklo, pojď. Taxi. Fast and Furious, pojď. Jo, Skylife je boží, to je jasný.
Mě teda hraju tady asi už druhý den, protože já jsem předtím hrávali jsme s kámošem na Sunriseu předtím. Dneska slyším to stejný píko, bída nebo to zelené. Dokola jedno to samé. Uhněte, hej, není čas trácet čas, jedu. Tak se vybourám, taky jsem v píči. Jo, kámo, přesně, nic nefunguje, no. Já jsem si, jak říkal, jsem tam koupil tu Bitcoin farmu, vybavil jsem jí, já nic prostě jako, nic. Tam ti to píše, kolik ti to vydělá za hodinu a 0. Jako je píčovina, když to do toho nasypeš třeba 700 000 nebo mega, že to nevydělá nic. Ale jinak by to byl jako dobrý server. Kdyby to fakt fungovalo, tak si myslím, že to bude fakt kurva dobrý server. Hele kámo, jestli sháníš dobrý server Skylife, určitě. Jako za mě. Ale server, na kterém hrajou stále furt stejní lidi dokola. Komunita jako super. Víš, že to není takový ten server, který prostě, jak to říct. Počkej, jo. Padej raklo! Víš, že to není takový ten server, kde prostě máš určitý skupinky, které se prostě hrajou sami mezi sebou a noví hráče jako odkopnou, ale tady je to takový jako normální. Kámo, jak Twitch nemám. Já Twitch streamu spíš tady. Jako král TikToku je samozřejmě Pepiňák, jako o tom žádná. Já streamuju teď, protože on tady není. A jako za mě osobně, já si myslím, že roleplay má furt co nabídnout pro RPní. A prostě tady v České republice nebo v Česku vlastně ten roleplay hraje hrozně malou. A přitom je to prostě hra jako na hodně jako ještě hodně toho má co dát prostě těm lidem. Jo, Pepa je nejlepší, já to říkám furt. No Pepa! Pepiňáček. Hele, vyserem se na to už. Taxikář, raklo. Naval auto. Seru na taxika. Tyhle tam furt budu mít tu. Jo, tak ty máš problémy s tou webkou hlavně, kámo. Já mám obyčejnou webku, kámo, za 2 kila. Seru na telefon, vole. Hele, jdem se seznámit, Jdeme. Kámo, já nevím, já jako sice jedu na 75 až 100 fps jenom, ale jako dobrý. Nelaguje to, no. Jako 80, 70, ale na pohodu. Tak. Jdeme. Hej! Děláš si srandu, ne? Žádný štětky nebudou. Tak jdem hledat nějaký hroty. Jdem hledat něco. Jo, kam? Hele, nejmenuji se pro nic. Sonic Ponožka, jo? Nemůžete hodnotit moji postavu vizuálně, ale charakterově hlavně. Tak kde je kdo, hej? Musíme si přivolat moje auto. Jestli to půjde. Tak.
Kde je jako kdo? Tady nikdo není. A já jsem se chtěl s někým hádat. Hej, raklo, uhni. Schováme si peníze do banky. Když někoho naserem, aby nám je nesebral pak. Máme platební kartu? Jak nemám pin? Já mám pin. No, taky mi to teď přijde. 4522. Ani dolar vám nedám, zmrtky. Kde si přivemu tu kartu, ty vole, možnost není převést. Obrazy, transakce, přehled nastavení. Nic. Zdravíčku. Dobrý, pane. Dobré. Heleďte. Až si to vyřídíte, chci se vás něco zeptat, počkám venku, jo? Samozřejmě. Jo, zapnu, neboj. První člověk, na kterého jsme potkali, musíme se mu představit. Ano. Dobrý. Já jsem nový ve městě, já jsem Sonic Ponožka, těší mě. Těší mě. Chci se zeptat, helejte, jsem tu novej, zdědil jsem auto po babičce a hledám práci, nevíte o nicem? Takhle, já jsem tu přijel před 5 minutama, řeknu vám to takhle. Jo, takhle, chlape, tak to jo, jak se máte? Výborně, a vy? Jo, jako mám se dobře, ale myslím si, že asi dnešní době tady proběhla nějaká invaze a unesla lidi, nikoho jsem neviděl ještě. Jste první, Opravdu. nejste mimozemšťan? Vypadám, že jsem mimozemšťan. No, slikni to kůži. Ej, jsi Emzák? Ne. Jsi Emzák, já se tě bojím. Tak se mějte. No, ej, tak co? Jude Emzák. Kámo. Jo, Tokio. Fásnem ho. Žiješ? Dobrý. Žije. Tak. Ej, au! Já byl se jak koko. Au! Drží si vajca. Au, to piči. Au, moje koule. Au. Jedu do špitálu. Já půjdu s tebou. Jo, kolik lidí? Ty vole, já ani nevím. Ty vole, chůze. Kde máme nějakého mrzáka? Nebo jako dědek, nebo něco. Yeah! Au! Ježišmarja. Doktore! Haló! Střípl jsem si kouli.
Pane doktore, střípl jsem si kouli, pomůžete mi? Jo, prohlídněte mě. Prosím, moje koule jsou zraněný. Ty jsi kurva stonky? Hoši, já se mimo vás nechápu. Jo, ty vole, doktor mi vlečil koule. Jsem šťastný. Už můžu chodit. Do píči. Bludiště. Pane doktore, já vám děkuju, že jste mi ošetřil koule, jsem hrozně moc rád, děkuju a mějte se hezky. A pozdravujte mámu, jo, přijdu na buchty zas. No, lidičky. Hej, já chci ven, vy mrtky, uhněte, pusťte mě. Tak to je jako co, vy mě tady zadržujete. Není možný, hej. Co to je? Jdem tam. Ty pičo, tady si někdo jezdí. Ne, že ne. Pičo, fízl. Fízlové, musíme pryč, fízlové. Musíme pryč, fízlové. To neznačí nic dobrýho. Počkej, tady je telefon a dá se nějak snad zavolat auto, ne? Tady je garáž. Piči, to jsem nechtěl. Garáž. No to je lokace. Proč se nedá zavolat? Dík, já vím, dobrý mobil. Tady je garáž, ne? Radši ze svým, protože jdem si zahrát s policajtama. To je transfer report. Počkej, já jsem měl přece předtím tu 10 000 pokutu, kde jsou tady ty faktury? Nemám. To je dobrý. Tak jdeme. Skylight, kámo, Skylight. No pomáme. Musím vydělat pro mamu, musím vydělat pro tátu, musím vydělat co můžu, jen pro svou málu. Kámo, co to bylo, mi řekni. Peníze na stolu, dáme flašku už nikdy dolů, cestuje nahoru, navždy tam teď budu. Nesmím to tady ukočit, nechci někde vytočit. Hej, tak co to je za teleportman, Adik? Hej! Harry Potter! Hej! Tak ty seš co? Hej, ty jsi z jaký galaxie? Čau, brácho. Čau. Kámo, ono se to začíná zvrhávat, ono to teprve teď se rozjede, teď se to začne zvrhávat. Kámo, máme píši auto, nemáme kolo. Ukážu vám trik, jak si opravit auto. Da.
Udělej si lovečák a lov, divočinu a zvěř. To můžem, kámo. Zahrajeme si to Huntera ve 5M. A co třeba... Čuráku, vypadni mi z auta. Ej! On je tady Pepa. Kámo, si děláš prdel, tam je Pepa. Takovou nemomentní mrdko, vypadni z toho, nebo tě rozbiju. Ej, co tu děláš, bro? Nazdar, brášku. A já jsem tady Má problém, jo, ten Větnamec. Jo, má tady ta mršina, co chceš? Ne, v klidu. Ej! Ty mršino, tě tady spoutám, ty vole USB. Ej, zase mi kurva nefungujou ruce, ty vole, nemůžu nic, vole. Ty pít, schovej to, brášku, schovej to, nebo si ublížíš. Ty zmrde. Jo, ty chce, hej, já tě učešu, ty mrdko. Ty žveli rybu. Hej, co na kotej zkoušíš, more? Skočím ti po ksitě. Hej, Verliba, vole, byla moje máma. Ty žveli rybu, no tak to už jsem spolku, ty kriple. Ty čuráku, jak se to... Hej, tak ty dostáváš, hej, až půjdeš mimo garáž, tak budeš maně levitou. Hej, bro. Pak to budeš ty, bráško. To budeš ty mrd... Hej! Hej, mám nápad, pojďte sedět to do auta a uděláme Clash of the Stars a já budu rozhodčí, jo? Jo, dobře, jdeme na to. pojďte, Hej, pojďte. ty čuráku, to je moje auto, vypadni z toho, ty mrdku. Hej, to je moje auto, ty mrdku, já řídím. Sedni si dozadu. Hej, já ti označím lokaci, kde bude Fight Clash of the Stars. More, nejde Jo, nastoupit, zmrde. More, tak si nastoupíš dneska nebo zítra. More pozitři, ty vole. Ty mrdko. Tak co, brácho, co děláš ve městě tady, ty vole? Ty vole, bro, ale zkoušel jsem si vydělávat prachy, jezdil jsem Bolta. Ale ty rakle, to je hrůzná, kámo, to se nedá, tohle mě furt švejkaj. Jo, tak. Hej, tady se baví dospělí, ty tam držou, bude kámo, hej. čuráka do huby. Ukážu ti moji žížalku. Hele, takže bráško, teď nás budeš poslouchat, máme pro tebe úkol, jo? Vykradneš obchod. Vykradneš obchod, ty mrdko! Vykradneš obchod! Hej! Hej, a dost, ty mrdko, ty půjdeš. Ty půjdeš, vole, ty půjdeš. Jo, půjdeš i bez rukou, když mi nefungujou, to je jedno. Vole, mlč! Ty držu! Vystup si, ty mrdko, vystup si. Tebe nechci, vystup si. Kdo to dělal? Vystup si, dělej, máš na to 3 vteřiny, pak vole tě vykup. Jo, promiň. Nechceš letět? Hej, bráško, no tak a pojď. Hej, už mi fungují ruce, už mi Tak fungují pojď, ruce. mrdko, tak pojď ty zmrde, tak pojď. Tak pojď, vystup si, mrdko. Počkej. Ukaž, jaký jsi chlap. Čekej, nebyla, musím se injeknout. Yeah. Ty mrdko, dělej. Au, kurva, nevyšlo to podle plánu. Pojď se, ty mrdko, skurvená, pojď. Yeah. Kde jsi, ty mrdko, pojď. Ej. Já, dobrý. Ty čurák. Pikejte si, já mám godbo, pohodička. Wow. Ty mrdko, a tady budeš... Ej, co říkal, že má Dodo? Cože? Hej, on vstal, ta mrdka. Hej, ta mrdka vstala. Hej, on je Superman. Ty jsi Superman. Uhni. Brácho, mi to asi spadlo do píče. Ale píču. Ej, co mu spadlo, kalhoty furma. Au! Jo, sorry, promiň, to bylo. Promiň, bráško. Promiň, ulice. Dobrý, už tě nechám, asi to nemá cenu, vypadá Jo, to, že on je vás- nesmrtelný. Dobrý, nemá to cenu, dobrý, vyhrál jsi super. Máš štěstí, vole, že jsi super hrdina, nebych tě dobil. Nebyl, lebo bych ti tady letěl. Skurvený Avenger. Hele, když jsi Avenger, nechceš mi dát nějaký prachy. Do piči, já nemám triggers. Aha. Někdo po nás A můžeš něco hustýho aspoň. Hej, jak nemá tygra, kámo? Já taky nemám tygra. Píči, ty vole, tak co to máš, vole, za levný shit, ty vole, když nemůžeš mít prachy, ty vole. Pojebaná jich se do piči. Ježiši, ty vole, kurva. Cože, máš exekuce, kámo? Ty vole, mlč. Ty vole, přestaň, ty vole, tam vzadu, ty vole, ti dám dudlíček za chvíli. Hej, já ho kousnu. Hej, komu říkáš svým jménem, ty mrdku? Hej, já tě dobiju, ty... Hej, ty do...
Hej, kámo, ale počkej, uděláme to takhle, ale když máš to, hej, počkej, mám nápad, kámo. Máš nápad do piči. Ne, počkej, poslouchej mě, ale když jsi Avenger, tak bys si mohl normálně pomoct s nějakou vykrádačkou, ne? Tak jo, do piči, tak jo. Jo, tak normálně si střelíš všechny. Jo, ale jdeme ganu, bratře. Hej, já mám nápad, poslouchej. No. Však on ani ganu nepotřebuje, on, když do ní budou střílet, tak on může jít rucema, ty vole. Ale to je na fastno permu, že jo? Ne, tam jde o to, že on třeba bude na střeše a bude do nich střílet, víš co? Jo. Ale jeho nezabijou na 2 rány. No mě nezabijou na žádnou ránu. No, ty mrdko, já jsem se dojebal teďka, no takže by si mohl sestřelit, ne, jakože. No, On když zapne streamy, mu se to hrozně seká. A zvládneš zabít třeba 4. No tak nás ti debile. No tak v pohodě, a máš zbraň nebo něco? No nemám braško, chceš mi dát? No já nemám do píči. Píčo, počkej. Hej, kolik stojí gana? Já nevím. Počkej, dám si bulety, debile. Co si dáš, bulet? No. Co to je do píči? Kámo, to já taky neznám ještě. Co to je bulet, jako náboje, nebo co to je? Počkej, FOVčko si zvětším, debile. Ty vole, přestaň moje furt říkat debile, nebo ti vole fakt dám mrože do zadku, ty vole. Ty vole, pojď! Nebeský život. Tvoje, jsi takový teplou skru. Ale, já tě mrdám. Ale brácho. Ponožko. No. Ale počkej, jsem tam tady to fréra. Hej, frajeři, sorry, že vás ruším. Frajeři, můžu otázku rychlou? Počkej, ticho, já mluvím s dospělejma, můžu otázku? Chlapi, prosím, rychle jenom. Nemáte nějakou malou zbraň na prodej? Tam officer má. Tam officer má, no. Jo, tak sorry, jo, sorry. Jaký kefír? Hej, officer, ty mrd... Hej, však on tam před ním tancoval s ganou v ruce, co to neviděl? Tak, ne, já jsem to neviděl. Měl na zádech dlouhou a v ruce měl malou pistolku. Tak karty, vole. Hej, potřebujeme zbraň sehnat od někoho. Hej, on je nesmrtelný, on může Avenger, ty vole, jej do hudu. To nemůžu úplně, ne, nebo? No, Já nevím. tak Avenger může jít sám, kámo. No to jo, ale on jakoby nebude mít čím se střelit, že jo? On má pěsti. No, ale to tomu dají, to hnedka poletí. Pičo, on je jak Hulk, kámo, to jako... Jo, ale to poletí, já hned. Jo, a to je na hovno, musíme to udělat trošku jako, víš co, inkognito. Jo, inkognito, na primě. Ale máš to, hej bráško, máš wallhack. Hej! Čau, kozel na tresko. Hej, já dochází vám, že mám zaplou primu. Jo, do píči. No, tak jako, zaplou primu, já mám zaplou primu a do píči, jo, asi. Nedávno dneska tam před chvilkou byl Bůh bohu. Do píči, jo, ty jsi tam vlastně měl majitele, no tak to jsme, no tak nic. Ale mě na plán. To je jedno, tak už se o tom nebavte, jenom prostě víme to, my chápeme, víme se. Jo. Bude tomu říkat Avenger, no, Avengers, jo, to je nenápadný jako kokon. Jo. Já se posedu. Ale hoši, uděláme to takhle, zajdeme tady k mechanikům. Doufám, že tady někdo bude. Jo, výborně. Tak, tady je můj chábr. Hej, čau chábr, nazdar. Ale mám otázku. Teďko jako mimo tady, můžeš jít mimo dílnu. Na chvilku. Proč? Jenom tady před dílnu, no protože tady, já nevím, nebo máš nějaký mikrofon, jsi tady nějak odposlouchávaný, nebo něco. Hej, no, ale jsou tak kamery. Jo, jasně, tak jako, ale jenom mám takovou otázku, nemáš nějakou, no víš, pistolku. Pistolku nemám, hele. A nevíš, kdybych mohl sehnat nějakou, jakoby mimo ten, vole, chápeš? Rozumíš? Ne, tak zkus třeba hejstablet. Co mám zkusit? Hejstablet tam někdy se prodává. Hejstablet, jo. A ten koupím kde, brácho, nevíš? Elektronika. Jo, tak dík, seš nejhodnější. Jo, ale... Přeju ti, ať ti vyrostou děti. Čau, díky moc. na dětech, měj se. Chceš nějaký prachy nebo něco, v pohodě? Pohoda. Jseš v pohodě, tak seš hodnej, bráško, díky moc. Hej, a nechceš třeba vykouřit, on tě vykouří. Ne, dobrý, počkej, nech toho chudák neví, co se děje, tady přišli takovýhle. Já vím, že z nás máš strach, ale neboj se, jsme hodní. Čau. Však to je Pepa, ty vole. Pojďte do píči.
chudák, brášku, ty vole. ale tyhle ten byl úplně sexy, kdyby byl na kluky, tak já ho vohnu. No jo, no. Já jsem mu namízel, že by náš Avengerovi kouřil, ale nechtěl, no. Jo, já vím, ale podívejte, ten je sexy. Jo, brácho, ty jsi vůbec koupil to auto? Co? Tohle, kde jsi koupil? Tak to auto? Jo. Ale prosím tě, to je taková dlouhá historie, to je po babičce, babičky, Jo. chápeš? Ale jako podvozek to má dobrý, no. Jo, trošku jsem to už roztřískal. Ale to pohodlný, kurva. Jo, to Nás kukuři ty babka jezdila jenom na nákupy, ne? do píči. Ty vole, přestaň tam vzadu ty dudlíčku. Hej, ty s tím Downovým syndromem, přestaň. Zníš jak ty vole syry po mrtvici, ty vole. Hej, kam říkal, že máme jít do Elektra, ne? Nebo? Elektra, no, čekaj, já ho najdu. Máte to Navigaci. někdo, označte to někdo. To mě dneska bolí hlava, jsem dneska nějaký dehydratovaný, nebo já fakt nevím. Tohle mle zapni stream, debile. Cože? Počkej, co? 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 Říkám, zapni stream, debile. Jo, vole. Bylo mé. To si děláš kozy, to si... na tvůj stream. Cože? Na můj se nekoukáš, počkej, to, ale se nekoukáš na můj, tvůj ne? ne do píči, na toho s modrým do píči. Jo, to... Ahoj. Tak to je kárka, vole. Já nevím, o čem mluví, ty vole. Ale prosím tě, on prej je jako chápeš. Já chápu, Jo, chápu. víš, jako, jo. Víš co, nevytáhl jsem si ty vole dneska oříšek z prdele, vole. Jo, jasně, no, já někdy jsem tak unavený, že bych to nepochopil, třeba co říkat. No nic. Pičo. Ale tak, jo, označil jsi to, že jo? Jo, Já jsem si dal trošku zajížďku, rozumíš? v pohodě, v pohodě. Vole, teď jsem ti napsal čau, to jsem já v autě, jo, bráchu. Jo, čau. No, tak to je masa. Jo, někdo na primě ty vole psal, že ten hej, to zní jak gapa, nějaký. Jo, takhle. No, tak ten hej je tady, no. Hej, to jsem já v autě. Jo. Já bych mrdal kurky, jo. Vypadni to. Hej, hoši, vidíte taky, jak se tady ty auta jakoby tak zhlemížděj? Nebo to vidím jenom já? Jo, občas jo, bro. Jo, to je prostě... Jsem si koupit nový brejle. Nebo to chce internet z NASy. Hej, co je? Hej! Počkej, to jsou oni. No. No, tak dostal vysoleno. Fakt jo. Ale a co ta zbraň, hoši, nemáte? Nemáme. Hej, fakt nemáte třeba pistolku jenom, na vykrádečku. Nemám. Náš Kámo, Avenger by vás prosím. vykouřil za to. Hej, já vám olížu uši, cokoliv, víš co? Kokot, no tak... Tak chci vidět, já vám dám Glocka, ale chci vidět tu vykrádačku pořádnou do piči. Jo, já taky, Ty vole, ale... to bude krok, Jo. jak debil. No, my Tak tady máme... pojď se hlavní garáže. Tak jo. No, to bylo vyřešený docela rychle, ne? No, Avenger to vystřílí, v pohodě. Ale hlavně nebudeme říkat, že je Avenger, jo? Ne, Jo. To nesmíme, jo? Ale kdyby něco je to Kapitán Amerika. Jo. Ty vlasy, debile, jo. Jo, to je jedno. Podvídek. Jsi indická verze. Kámo, ty jsi indický normálně okurek. Chlapi, a za co jedete, za Komárov nebo jak? Ne, my tady máme indickou verzi určitě. Kapitána Ameriky. My jsme z města Sunrise ještě brášku. Ty vole, Tak jo, dobrý. Jeden z vás dostane dáreček, vyberte si, který to bude. Ale kdokoliv, to je jedno, kdokoliv asi úplně. My jsme všichni spolu. On, nebo on. To je jedno, tady dejte to Kapitán tak domů, Amerika. Někdo to dostal, Je pičo, šmolko. Máte náboje nebo ne? Jo, nemáme, půjčíš nám třeba Na 50. to šmolko jebe na To to. já taky nemám. asi. Dobrý, čau. Hej, Já my ti vám- půjčím, pojď. Jo, vy jste nejhodnější, kámo. Ahoj, já jsem Sonic, ponožka. Dobrý den, pane Jaké Sonic. máš číslo? Ty Ahoj, vole, dík. počkej, 44. Na? Ty vole, dík. Nebo to na tom... Dobrý, tak to si nějak pak toho, dobrý vklid. No. Ale už díky. Tak jo, ale my to chceme vidět, ale my chceme vidět pořádnou akci. Jo, ale my nevíme, kam ještě kam, na jakou půjdem. Hej, na jakou půjdem, na jakou Hej, ale Nad galaxy, nad galaxy, běžte nad galaxy. Oblečení, jo. Jo, ale já mám dobrý oblečení. Vás budem spotit, kluci. Dobré, já to vykrám. Jo, dobrý, tak jo. Tak Ty jdeme. kokos, King Von. Jo, ty bršino, ty jsi frajer. Hej, kámo, to by olížu uši večer, jo. Ty vole, Dobrý, jdem do píči.
Ale díky chlapi, díky, ještě jednou díky, jo, jste nejhodnější. Jo. Jánu, ty debile. Já ti dám, Bude to někam na Mars, kluci? Jo, na primu, no. Jo. Ty vole, budu sledovat dneska celý večer. Okej. No pojďme, já kluci, primu pojďme. ale. No dobrý, jdeme. Ahoj. Ahoj kluci. Jo, ještě počkej, brácho. Ale prosím tě, tady ve městě je nějaký čonk, jo, nebo něco. Znáš ho? Znáš ho? Ty vole, piči, já potřebuji Jo, dobrý, nic nevadí, dík, brácho. Hezký den. Hej, ale pojďte se převlíknout, Hej, ale já nemám ganu, vole. Já jí mám, teď já ti dám. Dobré, no dobrý. Tak ty seš ten Avenger, že? Ale ty vole, musíš to vychytat. Hej, já budu muset zajít k kádeřníkovi, nebo s tímhle účesem ani maska mi nepomůže. No ale ubránitě si uprav taky vlasy, jo. No tak se převlíkněte. To piči. Jo. Brácho, no. Ty vypadáš trošku jak ten XXX Tentation. Ty pič, no dobrý, vyber si to, co to máš za kuchu. Dobrý, ne? Jo, ty oči, jak jsou ti jenom vidět, si děláš kozy. Zabitý. Dobrý, já počkám venku, nechám tě tu v klidu. Jo. Hej, počkej, ty máš jak málo krvinej, pojď sem. Jak to víš? Pojď sem. Jak to víš? No to... Hej, Pražek Pepa. Pojď sem. Já vím, Braško. Hej, já potřebuji ještě ten účes si změnit. Ty vole, a toho. No, nevidíš, kam mě poznají takhle. Ty vole, v realitě by si měl taky upravit do čes, víš co? Jo, to máš pravdu, no. Tohle, jak budu se to tady... Ty vole, jak se jmenuješ ve hře? Kde? Čo, tady ne, ty. Jo, Sonic Ponožka. Dobrý vole, já jsem fiznul do piči. Kurva. Kurva, no. Ty vole, zdravím. To díku. Píčo, vy se karbenátky úplný. Píč, ne, sorry, hoši, samozřejmě nejde Hej, vlastně. Počkej, ty máš taky málo krvinej, pojď sem. Já musím ještě to, ke kadeřníkovi. Ty vole, to není vidět, ne. No, Pojď, vole, pojď. Wow. Pojď. Ano. Dej Ečko. Ano. A dej křížek. Vykřížkuj to pak. No, hotovo. Udělal jsi to? Jo. Ještě jednou. Nepomohlo to. Ečko. Teď? Ečko dej. No. Změnit oblečení, to první. Ano. A křížek. Jo. A ano. Ano. No. Jo. Dobré. Kde je Avenger? No tady před tebou, ty kokotko. Ne, nikdo tady není Avenger, Braško. Čau, Braško. Kde máš Avengera? Tak jsi kokot slepej, nebo jakoby jak to Kde máš? je? Ty ho nevidíš? Ty jsi Ne. špíčus? Však má oblečení jak vy, ne? Kokot se to je koukáš do zrcadla. Ty píče. Já piču. Harry Potter. Čau, Braško. Ty vole, nás dát bráku, Hej, vole. já musím k tomu kadeřníkovi, kurva, než půjdeme na Jo, akci. jedeme pro Jdeme. to jsme tady. Čau, Braško.
pičo. Jo, tady je volant, já jsem zapomněl, ty vole. Hej, kdo je to, kurva? Co, jo, jdeš s náma? Ne, počkej, ty máš auto. Poberte se, my vás vezmem. Jo, počkej, brášky, máme tak nadupaný auto, že za chvíli jsme tam, nebo... Ty vole, Hej, Avenger, běž s nima. ne, Běž s já nima. vám to pustím. Běž s nima, běž s nima. Vystup. Ne, Běž s tím. Brácho, to je neskutečný. Jo, no. Co se tady najednou děje, víš Kaštín co? Joura tam. Co je to za auto? Audi RS6. Počkej, možná, zkusíme jí jenom. Pojď. Hej, on ji nemůže spravit Avenger? Nevím právě, ale ono to docela... Ty krávo. Hej, není něco v kastlíku? Počkej. Škrop a obušek, já jsem vemu obušek. To se vám oboje, víš co? Hej, ale tam je 200 skrepů. Tyvo, to ber. Kamu, to je drahý jak svině. To prodáme mechanikům, kámo. Ty vole, to jsme vydělali docela. To si, a to počkej, to se podíváme ještě do kufru, počkej, zajdeme s tam ještě. Já jsem ti to Počkej, dal do možná- kapsy, bro. Jo, no dal jsi mi jeden, bráška. Ne. Jo, fakt. Počkej, ještě se podíváme tak. Hej, skokni pořádně. 300 skrepů, kámo. Ty pičo, hej, tak my jsme kámo, tak 5 my jsme... kilo máme. Já jsem ti to dal všechno, já už nemám nic v kapse. Jo, ty jsi mi to fakt dal. Aha, tak já jsem tam... Počkej, ale já jsem ještě v kufru našel 300. Nedáváš mi to po jednom, fakt? No já už jsem ti dal všechno, co jsem měl 200. Ale kámo, já jsem jakoby v kufru našel 300. A ty jsi mi dal dvakrát po jednom, víš Tak co? kámo, nevytáhl to po jednom? To ne, snad ne. Počkej. Ne, tady už nic není. More. Hej, my jsme měli úplně štěstí, my jsme tady našli asi 325 skrapů, víš co? Ty pičo. To je docela nález už. Hej, nechcete to dobré koupit? Nekoupíte to za něco? Za tu ganu nám to dej zadarmo. Jo, vlastně a jo, no, za tu ganu, no, tak jo, tak počkej, ti to hodím tady do kufru, počkej. Za to, že jste takový Avengeri, no, Jo, ty vole. dobrý, no. Jo, dobrý, tak obchod. To díky, no, ty vole. Jo, v klidu, bráško. Díky za zbraň. Jo. Ty vole, co jdeme teda dělat? Kurva, ty jsou mrtví. Já jsem chtěl dát, víš to. co? Já si toho kadeřníka. Jo, k tomu, tak jedeme. Protože já ti odvezu tady dolů k tomu kadeřníkovi, ten je lepší zóna. Ale ty vole, už chci jít kropu. Jo, však půjdeme za chvíli, počkej. A ty máš náboje, ne? Mršino. To by dal náboje, ne? Hej. 50 mi dal. Jo, dobrý. Máme auto, tyhle, máme všechno, jakoby. I můžeš to opravit, to auto? Ty pič! Hej, ty se cítím jak Avenger. Hej, mám to opravit? Tak to jsem Jo. nechtěl. To jsem nechtěl. Čekej, já to opravím, čekej. Můžeš to opravit, Oprav tak to, no, pojď, Avenger. oprav to. Piče, Hej, já tady se volám. cítím teď taky jak Avenger. Jo, ty docela vypadá, mi připomínáš Spidermana. Piči, kurva, moucha. Ty vole. Co plánujete udělat teď? On se chce změnit háro. A pak Jo, jedeme. to je To je piča. nejlepší. Jo, já si jenom změním ty vlasy a jdeme, kámo. Hej, dáte nám když tak podporu, kdyby nám to nějak nevyšlo. No jistě. Jo, dík. Máme 15 minut, tak honem kadeřníka a jdeme To je rychle. málo 15 minut, hej. Stačí, zvládnem. Dobrý, já myslím, že to... No tak jo, tak jdem. Jeď, Avenger. Jedem. Ty piče, trošku poletí, ale. Ty pičo. Ty vole, hej, ty jsi snědl teleportační kuličky, ne? Já na to nemůžu šlapnout, kurva. Jo, no to radši ani nedělej, protože bychom skončili v Africe. Je, ty vole. Já si nebudu, tyvo, já jsem v klidu. A nebo jo, počkej, zně. Pojďme s...
Pojďme 30 do piče. No, cica. Jo, dobrý, takhle mě nepoznaj. No tak já jsem nejlepší teď. Řekni mi, kolik čuráků tady je s modrýma vlasama ve městě. Dobrý, kam jedeme? Kam jedeme? Počkej, ti dám tu pistol. Je tady, jo? Pořád prstry. Já? No. Mě bolí hlava, já dneska toho koukám na toho, na mýho bráchu. To je tvůj brácha. Já to můj brácha. Počkej, kde je můj brácha? Je Jo, tady. Dobrý, dobrý. A kam jdeme na ten obchod? Nevím. Vole, Galaxy. Hele, brácho, ale jestli z toho vyváznem živý, tak si koupím rohlík a pomenuju ho po tobě, brácho. Ty vole, vždycky z toho vyjdeš živý, protože je vykropím. No ale hej, ale dobře, doufám, že umíš střílet. Ty vole, já umět nemusím. Jo, takhle. Tak to je výborný. Ale hlavně to hej, ale nedělej to hned na oko, jo. Normálně jako trošku to skrývej, jo, prosím tě. Právě, zdravím lidi, zdravím. Jo, dobré, dobré. Takže ne, že vole, to tam úplně rozpálíš, ty vole. To budeme hned v píči všichni. Já si zapnu pás radši. Ale prosím tě, snad se nebojíš, bráško, já jsem Ne, jako, ale já už jsem si zkusil, jaký je to být Spiderman, no to stačí. Ty píče. Vole, co ten kočárek na tebou, bráchu? Jaký kočárek, vole? Ty vole, mluvím za... Počkej, tady je někde obchod, jo, tady ten dám. Ten je takový, jo. Takže počkej, uděláme to, počkej, ty se mnou musíš být ne, počkej, jak to uděláme, Já budu rukojný. Ty vole, já budu kousek, neboj se nic. Já budu rukojný, tak já budu rukojnej. A dej mi ganu. A teď já jsem ti dal do kufru, ty vole, ty máš v tom, ne. Tady, v tom. A prej nemůžu otevřít inventár, bako. Jak to? Jak, no, v tento moment nelze otevřít inventár. Počkej, tak já ti to dám, počkej. Na. Brácho, tak já budu, teda to, ale poslouchej. Máš to? Jo, ale já nemůžu otevřít inventár. Děláš prdel, ne? Proč jako? Já to zkusím vytáhnout. Ale já už jsem mu to dal, počkej. Počkej, víš co? Prohledej mě a dej mi to na třetí slot. Na trojku mi to dej. Počkej, nehejbej se. Je, story moucha. Jel! Au. Dobrý. Jo, vlastně mi to nebolí, kurva. Ty vole, já se s toho mé poseru. Tak já vám ti dám na třetí slot, jo? Jo. No, počkej, no, máš to tam. Dobrý? Jo, brácho. Já budu rukojný teda. Jde ti to? Jako rukojnýho. Ty vole, brácho. Kurva. Tak jestli to jsme v píče, se to nemůže vzít do ruky, že jo? Počkej, vole, to musím fix, to se nějak fixne. Dej si letenku. Teda, no. Ne, dobrý, počkej, vole, to se pičo vytáhne tam, bude měle mrtka. On to má hluboko v prdeli, musí to vytáhnout pořádně. Ježiši. To tady někdo krvácí? Pozor, bacho. V klidu. Běžte bokem. V klidu. To zmizel Pepa. No, lidi, a začínáme náš kriminální život už. Co kupuješ, brácho? Ty vole, já tady koukám, toho je docela hodně zkušenost. To je držka. Se třeba vyhraj, víš co, chci zkusit. Hej, kde to je? Tady v tom, v shopu. Jo, tak to kupuju. Musím si, ono se nedá platit kartou, očky jdu vybrat. Kurva, nemám kartu. Já jsem si koupil 15, tak uvidím.
Jak nemůžeš mít kartu do píči? Nejde mi to, tam mi to píše, že nemám kartu. To se posrat, musíš do banky. Ale tam do to hlavní. nejde, tak já jsem tam byl v ty hlavní. Jak to? Nevím. Ty. Váš prst nefunguje, použijte kartu, nemáte kartu. Tak to je v píči. Hej brachu, Já ti dám. to je jednou, tak pak to mě musíš chytit přes sval, ale to... Máš? Jo, mám. Přes sval, ale to mě chytneš jako rukojmího pak. Jo, jas. Já jsem vyhrál 1500 hned na poprvý. Hezky, já prohrál. To je hezky. Tyjo, kolik to stálo? Tyjo, to už jsem skoro vrátil. 315, jeden. Hele, ale mně se to seklo. Ne, musíš smašnout sval SC. Jo, takhle. Prohrál. Prohrál. Píči, ty vole, kurva, se mi vrátil zatím půlka. Pičo, Píči, 1500 pivo, vyhrál. Hezky. Tě dám. Další vyhrál jsem, 500. Hezky, prohrál. Pojď. Vyhrál si, 700 pade. Hezky. To už se mi vrátilo, ne, skoro. Vyhrál si, 700 pade. Ty pičo. Tak to už se mi vrátilo, kámo. Vyhrál si, 700 pade. To si děláš prdel, ne? No už mi to došlo. Ale ty vole, já to mám zpátky, ne, nechci to, dobrý. No tak dobrý, braško, tak pojď tak jako budu další. Hele, já jsem si tu bundu chtěl sundat, jo. Kdybych byl rukojnej, ale nemůžu. Zjistil jsem něco jakož blbýho. To, jo. No to by úplně nešel takový chameleon. To nemůže být takový chameleon, podle mě. 20 losů. Hej, já ti dám 10 a pojď, ty doufám, že to vytěží. Ale stálo to 6 000, takže musíme udělat více jak 6 000. Máš a jdeme na to, pojď. Jdem. Nic. No, první jsem prohrál, dobrý. Jo, Vyhrál jsi? Jo, 1500. Hezky. To musíme dát, kámo. O, 1550. Ty pičo, nice, tak to už máme skoro půlku. Vyhrál jsi další... Jo, tak to půjde, bráško. To půjde. Jo, gamble, to je ono. No, teď jsem prohrál dvakrát za sebou, do píči, taky, ty no. vole. Prohrál. Ty o píči zase. Taky. Zase. Mrtka. Raklo, To je 500, mrtka. 500. Já jsem prohrál, no, tak já nevím. No zase, no tak já jsem prohrál teďkom furt. Já mám Zase- 2,5, Já 2550. taky 2,5, no. Tak pojď, kupujem další. Dokud to jde. Do nuly takzvaně. Jo, ty jsi mi to dal, tak počkej. Jo. Si koupit 15, zase 15 jako na začátku. Jo. No tak zase máme 15. Jo, jdem gamblit. No tak kde jsme byli, že jo, jako Hitnem milion. No uvidíme, no. No tak já myslím, že to nebyly 750. poslední, si myslím. Vyhrál si 750 znovu. Hezky. No tak Nic. nevím, no. Tak to nevím, O, no. 700 pade. 500. No tak já jsem prohrál všechno. O, kámo. 700 pade. Tak já jsem vyhrál 2 rovnou. Já litr 500. All in. Pičo. Jedenáct jich máme. To je v piči. Tak pojď, no. No, bracho. Tak to je v piči. Ale snad to bude šťastná ruka. To je v 500. píči. No, tak to jsme v píči úplně, kámo. 500. Já jsem vyhrál 790, no. Hovno. Píče, takhle se Hovno. prodávají prachy. Tak co, vyhrál jsi? No, počkej, nevím. Už konec. Kolik mám?
Píčo, já nemám kámo ani hovno. Já jsem to asi měl dokončit celý. Aha, no tak GG. No nic, dobrá hra. Good Ale ten price. čurák nám zmizel s tou zbraní. Hej, on se třeba vrátí, čekej. Třeba se Tak vrátí. počkám, jo. Tak já jdu zatím prohrát popelnici. OK. Hele, tak Voda rajecka. už se nevrátí. Jak to? Prej, dostal pernamentku do fitka. Ty vole, tak mu dám, to je mrtka, no já bych ho úplně sežral. Ježíš, tak to jsme, no tak máme po zbraní, máme po 300 skrepů a jediný, co nám zůstalo, je tady to skurvený růžový auto. Tak tady, Jo, a já ještě k tomu nemám ruce. no tak já myslím, že my jsme normálně businessmeni první třídy. Co budeme teď dělat, vole, to jsme píči úplně. Seženem si prachy jinak. No, za 3 minuty bouřka. No tak to počkej. Počkej, tak to nejdeme, počkej, to jdeme. Kam jdeme? Ke garáži. Jo, rychlá zbysela. Víte, Dominik Toretto a Ray Kurantej. Bacha! No. Oh, ty pičo! No, on mi na primě říká něco, že si jako dal prej nějaký maniak Gunc a jako kundy Gunc a dostal to, no, pernamentku, jako za, už jako za dobrotu, na žebrotu, no. No to je vocas, ty vole. Jo, no. Já se z něho fakt posedu. Co uní čuráku? No ještě může být spát, to je mršina. No tak tady jsou garáže, tak tady počkáme zatím. Nejsou garáže tam vedle? Jo, kurva, jsem slepej do pípa. No jo. Vole, to ty oči, víš co, dioptrie 60. Oh, kurva. Offroad. RS6. Oh, kurva. Klidu. To mám okoukaný od Dominika Toretty. Píči. Dobrý, no. Oh, kurva. Jo, vykuste mi péra všichni, jo, vykuste mi péra. To je v píči, vole. Tak pojď, ukaž mi nějaký dance, Dance, jo. Kámo, já umím special dance, jo. Tak pojď. Jo, tak tohle tomu se říká klatilovka. Jo. Oh, shoot like a moonlight, do písi, pane, co tady tady? Návno saknou. Jo, no. To je v písi, pane, co tady tady? Bouska, vole. Já bojím bouska. Tak, drží. More, tak u dalšího seriálu, more. Ahoj. Ahoj. Loučíme se, ahoj. Ahoj. Nevím,